Projekt nadačního fondu Generace 21 na přesídlení křesťanských uprchlíků z Iráku se pomalu hroutí. Ministr vnitra Milan Chovanec pozastavil jeho činnost. Zdůvodnil to tím, že dalších 25 uprchlíků, kterým Česká republika poskytla azyl, požádalo o vrácení cestovních pasů. Zpátky do Iráku nechtějí, rozhodli se ale odejít do jiných zemí Evropské unie, třeba do Švédska nebo Německa. O vrácení pasů požádala skupina lidí, kteří jsou ubytováni v okrouhlíku u Jihlavy. Osmičlenná rodina umístěná v Brně požádala o návrat do Iráku. Další skupina, tentokrát 25 lidí, požádala o vrácení pasů. Ministerstvo vnitra tak okamžitě zasáhlo. Ministr vnitra Milan Chovanec dnes odpoledne pozastavil činnost nadačního fondu Generace 21. Já jsem nezdal pokyn svým úředníkům, aby ten projekt se krátkodobě pozastavil, protože potřebujeme vyhodnotit, co to vlastně znamená. Nemáme tuto informaci, říkáte mi poprvé, to znamená, se k ní nemohu vyjádřit. Je potřeba obrátit se na zástupce Generace 21. Tady zůstává minimálně 56 lidí, které se dál budeme starat, s kterými nejsou žádné vážnější problémy, takže projekt pokračuje. Pokračování projektu je ale přece jen ohroženo, alespoň podle ministra vnitra. My nebudeme cestovní kancelář, která velmi prapodivným způsobem ty lidi přiváží, aby odcházeli mimo ten projekt, kamkoliv si zlíbí, to prostě není možné. Já jsem četl názor, který ostatně vaše televize sama publikovala, že tady jsou nuceni bydlet v takzvaném pomalovaném kravíně. Přitom to byl standardní byt 2+1, za který by olízla prsty mnoha mladá rodina. Věta první, nikdo vás sem nezval. Věta druhá, když už tady jste, dodržujte naše pravidla chování. A věta třetí, když se vám to nelíbí, jděte pryč. Mě by velice zajímalo, kdyby mi ty naši lidé, kteří sem přijeli, ty migranti, řekli, co jim vlastně ten nadační fond 21 řekl. Z jakého důvodu oni sem vlastně šli, co jim bylo vlastně nabídnuto. A přesně na to jsme se snažili hledat odpověď i my. My nevíme, co uprchlíci očekávali. My jsme dodrželi vše, co jsme jim nabídli, a také je hodláme podporovat i nadále. Uprchlíci věděli, že budou první 2 měsíce bydlet společně a poté, že půjdou do individuálního ubytování bez bližší specifikace. Hrají tam roli samozřejmě faktory osobní, rodinné, mohou to být náboženské, kulturní. Podobnými problémy s rozčarováním uprchlíků už prošly i obdobné programy v sousedních zemích. Podle Patrika Eichlera je to přirozené. By bylo zjednodušující si myslet, že lidé přicházejí dobrovolně a s radostí do cizího prostředí, protože kdyby tady přicházeli s radostí, tak asi i s radostí zůstanou. Zatímco uprchlíci dávají najevo nespokojenost s nabídnutými podmínkami, Rada pro rozhlasové a televizní vysílání stále řeší stížnosti na naši reportáž, která rozčarování uprchlíků pojmenovala jako první. Jedna věc je, jak se pracuje s tím mediálním obsahem, a to je předmětem analýzy. A to, co se děje následně, vlastně jako pro nás jako není relevantní v tom smyslu. Rada by měla za těchto okolností trochu přehodnotit a zvážit své rozhodování vůči komerčním stanicím, na které často nastavuje pravidla veřejnoprávnosti. Spor s televizí Prima ohledně uprchlíku byl jeden z těch, kde se ukázalo, že jejich rozhodování bylo možná trochu ukvapené. O reakci jsme zažádali i senátory, kteří na naši televizi podali stížnost. I autor stížnosti si trvá na svém. Jak se o tom referovalo, jako v těch zprávách vaší televize, to byla jedna věc, a teď je ta druhá věc, že ti lidi jsou nějakým způsobem posunutí třeba psychicky jinam a chtějí jít někam jinam a tak dále. A pak snadno dojde k situaci, kdy televize popíše nějakou událost, která je v reálu, která je skutečností, a dojde ke konfliktu s idealistickým zobrazováním třeba veřejnoprávních médií. Co bude dál, je jasné jen částečně. V tuto chvíli to vyřešení toho, že nikdo další nepřijede. Problém ale bude s vyšetřením případu rodiny Georgi Sebaty. Pokud se pokusí odejít do Německa nebo do jiné země, stanou se nelegálními migranty a opět budou vráceni k nám. Mezinárodní ochranu ztratí už tím, že stáhnou žádost o azyl a požádají o vrácení pasů. Dostanou pokyn vycestování České republiky do 7 dní, musí si ho převzít osobně. Pokud by se osobně nepřevzali, může se jim stát, že budou umístit do detence a budeme se pokoušet o návrat do země, odkud přišli. Krajské štáby Jaroslav Mareš a Petra Doležalová, Prima FTV.
Dneškem navíc vypršela nájemní smlouva, která zajišťovala ubytování pro desítky křesťanských uprchlíků na chatě v Okrouhlíku u Jihlavy. Dnes dopoledne se tak museli znovu stěhovat. Pro mnohé ale překvapivě ne do nabízených bytů v centru krajského města. Oni totiž nikdo z uprchlíků zájem neprojevil. Před chatou už od rána stálo několik osobních aut a dvě dodávky. Uvnitř zatím iráčtí uprchlíci balili poslední věci a čekali, co bude dál. Jejich osud je stále nejasný. Kam teď půjdou? Teď půjdou jako k nám do centra ještě vyřizovat dokumenty. Kam se budou stěhovat? To zatím není možné nějak jako sdělovat, jo? Jako ještě všechny věci se řeší. Většina křesťanských uprchlíků po 10. hodině opustila chatu v Okrouhlíku a odjíždí směrem do Jihlavy. Tu Jihlava? Jihlava, yeah. I am not. No, české málo. English malo. Se stěhováním pomáhali dobrovolníci, nosili kufry a těžké tašky. Na této chatě strávili uprchlíci více než 2 měsíce. Odtud měli zamířit přímo do bytů, které vyčlenila Jihlava v centru města. Ty ale dál zejí prázdnotou. Není jim jasná situace, kam by se dále chtěli ubírat, a proto jsme prostě si ponechali čas na rozmyšlenou. To je všechno. Víc nic tam není, jako že by prostě se jim tady třeba nelíbilo, to vůbec ne. Vůbec ne. Není to standardní asi postup. V počátku žádali, že by chtěli, dávali informaci, že by chtěli byty. Cítím z toho jakousi nejednotnost nebo nejasnost rozhodnutí právě těch iráckých občanů, jestli chtějí nebo nechtějí zůstat v Jihlavě. Jedna rodina už zamířila do Prahy, další se rozhodují. Je možné, že chtějí opustit Českou republiku nebo se dokonce vrátit domů. Podle nadace Generace 21 se každý den jejich názory mění a jak by mělo ideálně vypadat jejich bydlení, o tom prý mají jasnou představu. Že by rádi třeba malinké byty, ale s více místnostkama, potom, a že by byli rádi, kdyby měli prostě vybavení, že? Protože nemají prostředky na to, aby si to sami prostě nějak vybavovali, což samozřejmě ale generace zajišťuje všechny tyhle ty věci. Podle našich informací by příští týdny měli uprchlíci strávit na některé z ubytoven na Jihlavsku, kde si budou už po několikáté zvykat na nové prostředí. Každopádně byty zatím zůstávají prázdné. Z Česka se rozhodli odcestovat běženci ubytovaní v Brně, a to přesto, že je cesta sem stála nemalé úsilí. První a poslední důvod pro mě je, že jsem prostě nemohl snést život v cizině. Stýská se mi po rodině. Lenka Kovandová a Kateřina Pichalová, Prima, FTV. Podle zcela čerstvých údajů přišlo za první 3 měsíce tohoto roku do Evropy bezmála 165 tisíc uprchlíků. Je to 7x víc než v loni. Jejich příliv se po dohodě s Tureckem trochu zmírnil. Přesto se do Evropské unie stále snaží dostat desítky tisíc lidí. Část uprchlíků, kteří se už do nějaké unijní země dostali, ale odchází nebo prostě z uprchlických táborů mizí. Je to jev, který trvá už pár měsíců. Zaregistrovali ho hlavně v Německu a ve Švédsku, tedy v zemích, které loni přijali nejvíc běženců. Švédové na to přišli tehdy, když chtěli asi 21 tisíc uprchlíků deportovat do jiných zemí. A víc než 14 tisíc jich na místech, kde měli být, nenašli. Prostě netušíme, kde jsou. Všechny naše síly směřovaly hlavně na posílení kontrol na hranicích. Jsme jednoduše přetíženi. Je to nad naše síly. Podobné případy jsou hlášeny i z Německa. Podle německých zákonů se musí migranti zaregistrovat i hned po vstupu do země. Mnoho z nich to nedodržuje. Pokud ale chtějí zažádat o azyl, někde se přihlásí. A odtamtud pak zmizí. Důvod k opuštění zařízení udávat nemusí a nikdo je nemůže zadržet. To, že migranti najednou z uprchlického centra zmizí, je dokladem toho, že stát ztrácí kontrolu. Důvody, proč migranti ze zařízení odcházejí, můžou být různé. Pro mnohé z nich se hostitelské země staly místem totálního zklamání. Zima, tma, nemoci, nepřátelští lidé, kteří ani nevycházejí ven, příšerné jídlo. Tak třeba popisují svůj život ve Finsku muslimští běženci. Spíme na zemi, nikdo se o nás nestará. Nedali nám žádné peníze, ponižují nás. No money. Jak jízlivě říkají Finové, žijeme v zimě, ve tmě, jsme staří, tlustí a nespolečenští. A špatně se o ně v táborech staráme. Všichni jsou tu nemocní. A když jsme nemocní, nestarají se o nás. Jen nás ponižují, nedávají nám žádné léky. Nic. Žádné šaty, žádná sprcha, žádné boty. Prostě nic. Žijeme tu jak zvířata. Jak k této situaci došlo, velmi lakonicky to dnes vysvětlil rakouský ministr zahraničí.
My jsme prostě dovolili lidem, aby napochodovali sem do Evropy zcela nekontrolovaně a bez registrace. To vedlo k tomu, že sem přišla spousta lidí, kteří zdaleka neprchají, protože by hledali bezpečí, ale vidí v tom prostě příležitost dostat se snadno do Evropy a začít tady nový život. Gabriela Božilová, Prima FTV.